Ale prosím tě, já nevíš, s čím teda jako Babiš mluví? Jsi má nějaký takový taky to premium? On říkal, že mám kartářku, jo. Aha. Co, teď si tomu budete prchal. A Babiš mluví něco s kalkulačkou. Ty mluví Babiš. Kalkulačkou mluví Babiš, s kalkulačkou. Babiš mluví s kalkulačkou. A Babiš je bezkorbolzní obchodník, vynikající mimochodem. A v prchalem mluví Babiš. A ty se s ním nějak znáš? No, my jsme kamarádi s Markem Prchalem, já o tom, o mé ochotě o tom mluvit právě způsobuje ty otázky vlastně. Samozřejmě se známe s Markem Prchalem z mediální sféry a vždycky se odehraje stejná scénka při otázce. Ty znáš Markem Prchalem? No. Ne, tady s váma, kluci, já se bavím, když poskytuji rozhovor nebulvárním médiím tištěným, tak to vypadá asi takhle, oni Prchal. A já, no, jsem se s někým kámoši, no jo, a říkám, jsem se s tím radil na ty volby, ne, s Prchalem. Cože? No, my jsme s Ferim s Prchalem radili. Cože, Ferry, taky Ferry, cože, říkám, halo, prosím vás, já jsem Prchal genius. Já jsem kandidoval s jedním mandátem na starostu, který je starosta. Ferry byl poslední kandidát, který byl poslanec. Hmm. Protože jsme dopadli v těch volbách, s kým jsme jako se měli radit, s kým jsme taky byli ty vole. Samozřejmě jsem průplně s Prchalem. Já jsem písal Romanem Berberem, kluci. Byste viděli, s kým jsem se šel radit, když jsem posluchače. S Romanem Berberem jsem se šel radit, já se znám s Janouškem, já se znám s Kočkou. Já jsem měl projekt, jsem musel zauditovat nějaký, něco se mi nezdalo v práci a teď ty moji kámoši vidí, že jsem nejpřipravil, že podím. Je samoz na očích. Já mám kamarády v mokrý šorti. Říkám kamarády s tím Vencovi Kočkovi, hele, ten projekt je tak dobrý, ty byl tak čistý, až je levej, já to nemůžu najít, už tři dny v tom ležím. Jak to poznám u té stavby, za to zase začínal jsem. A Kočka, zločinec, ne zločinec, démon, zkušený frajer, říká, ty můžu lafovat celou pokru, ne? Říkám, no, předstíli, že nyní stavební dozor, to vidíš ten tanec. Tak já přijdu do práce. Nyní stavební dozor. Ty vole, co se začalo. Je. No, pravdu, no. Takže s těma lidma se radím. Takže jsem se účastnil toho, s čím se živí Prchala, je v tom nejlepší určitě v Československu. To vím to roky, znám se ten tým, protože účastnil jsem se prostě volební voleb, počal jsem prostě úspěch ve volbách jako politik a vystavil jsem kampaň. Za 31 tisíc korun, jenom jsem dělal kampaň, prostě jsem dělal kampaň v Řepolích, jsem dělal kampaň, prostě jsem se svědčit, aby mě volili v Řepolích 10-300 korun, prostě bych tam uspěl jako politik, tak jsem začal poradit s Prchalem ve svým specifickým postavení, že jo. A já on to neřídil moji kampaň, já jsem si ty kampaň, říkal sám, jsem si koupil 1000 plakátů a 300 prostě takových těch berůzků a jeden blbol. Když jsem mu poprvé oznámil, že budu starost, já jsem se oznámil Kusákovi a Prchalovi, jsou už fakři. No. První, co mi řekl, to jsem fakt dobře poradil. On to zní jako, kolik je tam voličů, vole. Kam asi chodí 1500, budu vymýšlet teda ještě nějakou další stranu, která tam měla být, říkám, 1500 asi, chodí volbám 1500, to je opravdě nějaké 4-3, OK. S každým musíš promluvit. Říkám, co? Máš 2 roky, říkám, máš to, co Babiš nemá, ty máš tu komunální výhodu. Hmm. Musíš s každým z nich promluvit za ty 2 roky. Dobře se to říká, protože se to zní jako jasná rada, ale udělat to. Hmm. Máš 2 roky na to, musíš s každým mluvit. Po půl roce od této rady, manželka, když mi říct, prostě řekl, na té grlovačce, po třetí, ty vole, že uděláš ty vole, ty Pavlovický, ten druhý zakázán, vole, že to vidíš tam ten problém, a neplatí pro rezidenty, že tam dáš, vole. Ty jsi to víš ženský, říkal po třetí. Že tam uděláš průvěc zakázat neplatí pro rezidenty, což se každý vole, aby mu to nezvědí v ulici. Co ty ženský právě řekl 3x, pivo. Ty teď ty oslavenkyně. Říkám Veroniku, já už nikdy neuvidím tu ženskou. A já jsem jí prchal, říkal, musíš každý mluvit. Jsem jí potkal jen jednou. Takže jsem samozřejmě vyprávěl, co pro ně udělal. Prchal mi řekl, že musím s každým lidem mluvit. Zajímavé bylo, že jsem volby vyhrál. Jednak mi ptal, co tam máte za témata, řekl, hlavně jak přidíme odpadu. Potom hrou všichni. Druhé téma. A ty mluví s Prchalem, ty vole, to není to pravda, Prchal řídí stát, vole. Pravda se mu říká. On tak říkám, no druhý téma, kdybych lidi nenávidějí, když volí Ukrajince. Přijde prostě rasistický takový vlastnictví, ale tam je hrozně cizinců a jim se eklou ty Ukrajince do náměstí. Ty chudáci dělníci, chudáci, tamhle přijdu se vyspat jenom. Popravdě, tohle nemají rádi Řepově. OK, budeš komunikovat, že nepustíš další ubytovny do Řepovy, už je tam dost těch ubytoven, budeš jenom zepacky pod Majanem. Tak. Takže já jsem uspěl s kampaní třídinu odpadu a další výrovny nevidím před mou mrtvolu. Slovo mrtvola si dovolím málo, kdo víc kampaní, čeče, politický. A, takže bych projel to jako heslo a začal jsem tam hrát volby v těch Řepových. Řekněme, to obejdu, já se to musím obejít, jo? 900 baráků, 80 ulic, celý prázdně jsem to chodil. Ale zajímavější to bylo s Prchalem, než jsem ty volby hrál. 29,87, jste jako Babiš. Zajímavá, neříkám, jenom prostě, uspěl jsem jako Babiš. Pičo, hrál jsem volby jako Babiš. A teď se nemůžu říct to, že jsem se zeptal Prchala,
protože ty lidi volej toho Babiše, na to nemůžu odpovědět úplně opravdě, ale řekl bych něco jako ve smyslu, že mi prchal mi, když jsem říkám, co teď? Tak jsem co teď dál, protože volej. Prchali geniálně, jedno si radí prostě v opravdu politikovi, když žena osadí prostě, jo, osadě, kde osadí výbor, kde se tím premiérovi, celé vlády. Prostě furt nějaký volební model, nějaká stavba prostě voličů, jo, nějaký prostě počet, přepočet, většina, vítězství, nic jeho nezajímá. A prchal mi řekl, že skáču. Lidi prostě mají pocit, že ten Andrej Babiš dělá v Praze pořádek. A nejenom v Praze, v té politice, těch měst, že tu v chléskou mrvu, že prostě to dělá prostě pořádek. Mm-hmm. Lidi mají, Pavle, rádi pořádek. U tebe to znamená samozřejmě ne. U tebe to znamená odpadové hospodářství a drobná kriminalita. Mě řekl, nikdo si dotýká nevšim, co stalo stůl. A pokusím, že zatím úspěšně, že těch 19 kontejnerů na ten řízený odpad je moje absolutní priorita. Okamžitě jsem zjistil, zajistil navýšení svoz vozů, vím sám, co je to potkávám. A chytám prostě zmrdy. Pochytal jsem vandaly, prostě, ale ne, že já si hraju na šerifa a chytám nomé tam zločince, jim jako jelovím. A tím se prosím v novinách. Chyt jsem čtvrtýho vandala, jediný ve vazbě, ale udělal jsem odložený případ, jsem vyřešil. Jsem pak jako mám zase zajímavé výsledky a polikriminalistiky mám lepší objasněno za rok, než česká policie, že to dělá 8 let. U některých případů. Ale o to nejde, jde o to, že prchal říkal, drobná kriminalita a vždy ubezpečit, ty lidi jsou tě fascinovaný. A vidí, že ty děláš věci, že jako drobná kriminalita a odpadové hospodářství. A to je strašně důležitá věc, odpadové hospodářství.